Neobvykle vysoké teploty trápí většinu Pražanů, ti se tak snaží před neúprostným vedrem schladit ve venkovních bazénech nebo přírodních koupalištích. Provozovatelé si tak během posledních týdnů na malou návštěvnost stěžovat nemohou. Velké oblibě se těší i biotop Radotín, který má otevřeno od půlky května. Denně eviduje kolem 600 návštěvníků. Poslední dva roky se nám v podstatě květen velmi vydařil. Návštěvnost je vysoká i v těchto měsících, že i během dopoledne tady nějakých 200-300 návštěvníků. Biotop Radotín je jedno z mála venkovních koupališť, které nepoužívá při čištění chemie, ale rostliny a filtrační laguny. Díky tomu patří k nejčistším v Praze. Nejdůležitější je jakoby ten průtok mezi dvěma jezery, co tu máme, to čistící a to koupací, aby se ta voda co nejvíce jako obměňovala. Podle posledních rozborů byla voda vhodná ke koupání na přírodním koupališti Radotín a také v koupališti Motol. Právě přírodní koupaliště Motol kvůli vysokým teplotám eviduje ve srovnání s posledními lety enormní zájem návštěvníků. Za ty roky, co to tady máme, tak jsme to nezažili. Tohle ten květen, nebo duben, květen, to jsou prostě tropy. To je prostě léto plný proudu. V Praze je výheň, že jo, takže asi opravdu nejlepší je takhle se schladit tady. Dobře, my jsme tady pořád skoro. Když je tak teplo, tak jdeme tady k vodě. A máme to tady rádi, protože tady vždycky čisto. Ostatní pražská koupaliště zahájí sezónu o něco později. Většina z nich čeká na rozbor vody. Výsledky by měly být známy nejpozději do konce tohoto týdne. Koupaliště Lhotka je v tuto chvíli ještě stále v rekonstrukci. Na koupališti Šeberák budou rozbory provedeny tento týden a pak ještě v Divoké Šárce tam také tento týden. Méně kvalitní vodu ke koupání zaregistrovali pražští hygienici na koupališti Džbán. Nejhůře v Praze na tom je Hostivarská přehrada, která je ke koupání nevhodná kvůli zvýšenému výskytu sinic. David Vilček, Televize Praha.